Lísek, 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 lísek. To ví, a to se. A ona tam. Ona slinta. No, proto tam má ten brindák. Jo. Ale mladí se brinda na. Kouká ti na auto, viď? Jo. Kouká. Na to tam je A co to tady máš? Co je ta krabice tady? myčka. Myčka, jo. A teďko Ano. tam jsou nějaký auta v myčce? Ne.